Je tady pan Odvárka. Vy jste tak divně seděl před chvílí, jako byste na něco myslel, nebo co? Ne, tak jste koukal do vejšky divně, já jsem si říkal, jestli jste přivědomí, ale... Dobrý, jo? Jste se zasnil, nebo? Jo, zasnil. No, že jste tady, tak... Ne, tak to je dobře. Slovenský zemědělec v nesnázích labutě mu požírají mák zdrogované, pak nemohou odletět. No to celkem není divu. Inženýr uháněl v motorizované popelnici rychlostí skoro 90 km za hodinu. Chápete to, že někdo zmotorizuje popelnici, leze do toho a vyrazí? To je neuvěřitelné. A když vyrazí, tak 90-kilometrovou rychlost. Ale on má helmu, takže to se dá vysvětlit. Jo, on má helmu. No a tohleto, doufám, že ten ručník, který někdo odcizil v přízemí číslo bytu 2 dnes ráno, vám způsobí co nejvíc vyrážek. Byl určen totiž na psí prdelku. Přeji hodně pupínků. A pod tím je napsáno, dobrý den, děkuji za upozornění, předal jsem to tchýni. Tak to by bylo všechno.